Takže jo, ahoj lidičky, já vás vítám u Brickforge, je to kostičkovaný Minecraft, ale v jiném podání. Normálně na nějakém serveru si tady prostě budu stavět kostičky. Tentokrát, kdo asi postaví nejvíce kostiček, tak vyhrál. Za mikrofonem Acer.cz. O, nevím vůbec, protože... No, mám si postavit nejspíš hrad. Zkusím nějaký hrad. Budem skákat. Ale do prdele. Nekrať mi to! Vole, co seš zač? Dobře. A. Jo, takže. Mrtev. Mrtvý sír, dobrý sír. Au. Čekaj, ty jsi můj nebo co? No jestli vás to pobaví, tak je to akorát dobrý, tak pro děti. Mě to teda moc extra nechytlo. Mkem bych si měl vybrat nějaký bloky. Barva třeba... Dobrá, patří sem. A zelenou. Bože můj. Tak jo, tam stavět kostičky, kostičky, modrý kostičky. Maser se zbázní z kostiček. Už fakt miluju Minecraft. Oh my God. Tak jo, mám něco zničit. A nebo mi to spadlo, takže já se s váma... O, oh, aha, tak to byla příprava na válku. OK. Jeden, je to trochu veselý. Tak, Ečko. Oh. Tak jo. Aha. Samozřejmě, že to asi hrát nebudu. Protože je to fakt spuchlý. Pro začínající hráče. Zkušené old school hráče, to ani náhodou. Co je mrtvolo? Počkej, odkaď to lítá. Yeah. Pak ještě dojde. Co se mohl zatunovat, že? Káčko, co s káčkem do prdele? Jo, tak jo, tím jsem tuto hru odsoudil k záhubě do věčných propadlišť a dějin a zase u nějaké další a lepší s váma přijdu přivítat a rozloučit a všechno dohromady. Takže těšte se třeba na Dying Light, umírající světlo, v češtině myslím, že to je, a taky bude... Nudíme se spolu! Aaaaaa!